Zavítat na pár chvil do světa večerníčků. To můžete na nové interaktivní výstavě, která právě začíná v Břeclavském muzeu pod Vodárnou. Potkat můžete Pata a Mata, Makovou panenku nebo Macha a Šebestovou. Vyzkoušíte si práci ve studiu, dabování nebo vytváření postaviček. A to vše až do 20. ledna. Muzeum připravilo trochu netradiční výstavu Vánoční o večerníčcích. Proč? Tak, my jsme vytvořili takový koncept muzejních výstav během roku, že samozřejmě v létě ty výstavy situujeme tak, abychom mohli oslovit nejširší návštěvnické publikum, to znamená i turisty, kteří zavítají na léto do Břeclavi na sezónu. Jaro podzim je zase spíš věnováno školám, protože 90% návštěvníků v tomto období právě tvoří školy z blízkého i vzdálenějšího okolí. No a Vánoce samozřejmě jsou pro nejširší okruh, to znamená pro malé, pro velké, pro rodiny. A tady se nechceme omezovat jenom třeba na betlémy, na typické vánoční motivy, ale nasadili jsme takovou koncepci vlastně prezentace i významného českého fenoménu, a to je ilustrace, animovaný film a tak dále. Takže v této tradici bychom chtěli pokračovat. Jak dlouho vůbec trvala ta příprava takhle rozsáhlé výstavy, protože to nejsou jenom obrázky, ale je to interaktivní výstava? Tak výstava námět jsme připravili v loňském roce a opravdu rok a půl trvala vlastně ta příprava domluvy, sjednávání, protože měli jsme i představu zapůjčení třeba originálních loutek pana Trnky, který neodmyslitelně patří k fenoménu českého animovaného filmu, loutkového filmu, ale tyto věci jsou dneska opravdu velký problém, zrovna v roce, kdy slavíme 100 let od narození Jiřího Trnky. Návštěvníci sice Trnku neuvidí, ale uvidí jednu velice krásnou dílnu, pravděpodobně tvůrčí dílny ovlivněné Trnkou, a jinak samozřejmě skoro to nejlepší z českých večerníčků. Hostem vernisáže měl být známý ilustrátor Adolf Born, bohužel ale nepřijede, je to tak? Pan Adolf Born, který v letošním roce oslaví 83. narozeniny, nám opravdu ještě před měsícem přislíbil účast, velice se do Břeclavi těšil, ale má trošičku problémy zdravotního rázu, takže nakonec tu cestu vynechal, ale spolupráce s ním byla velice příjemná, zapůjčil krásné originály ke svému Maxi Psufíkovi, myslím Žovce, ředitelce zoo, a dokonce s ním jednáme, že bychom tak za 2 roky v synagoze udělali za krásnou výstavu z jeho ilustrací. A je třeba ještě nějaký další umělec, který by mohl mít v blízké budoucnosti u nás v Břeclavi výstavu? Tak kromě pana Borna, která je trošičku vzdálenější budoucnost, tak už se naprosto jednoznačně rýsuje na příští rok právě na Vánoce v prostorách synagogy, kde bychom rádi vystavili práce Gabriely Dubské. Je to autorka, která se narodila v roce 1915 a v Břeclavě, takže my jsme zjistili, že vlastně autorka Makové panenky a Motýla Emanuela je rodačka z Břeclavy. Jednáme s její dcerou a zatím to vypadá opravdu, že by příští rok mohli představit břeclavským návštěvníkům významnou rodačku z Břeclavy, paní Gabrielu Dubskou. My tady sedíme v jedné z interaktivních dílen. Co teda všechno na děti čeká? Tak my jsme výstavu rozdělili na 2 části. Jedna část je ta historická, kde si můžou návštěvníci prohlédnout originální exponáty jak loutkového animovaného filmu, tak kresleného animovaného filmu. A teď už jsme zrovna v části, která je ta hravá, interaktivní, a děti si tady můžou zkusit jak takovou základní věc, a tím je kinetoskop, máme tady velké ruchové studio, máme tady pracovnu animátora, určitě pro děti bude zajímavá také takové natáčecí studio České televize, a potom tady máme velké loutkové divadlo. Děti, kromě toho, když přijdu na tu výstavu, vy pro ně připravujete na 15. prosince také dílnu. Co všechno na ně čeká a můžou se ještě přihlásit? Tak dílničku už děláme 2. ročník, loni jsme ji měli k ilustrátorům dětské knihy, letos ji máme zaměřenou právě na večerníčky. Bude to tak, jak v loňském roce, děti dostanou kartičku, na které jsou tentokrát 4 stanoviště, a na každém stanovišti si vyrobí jinou věc, budou pracovat s látkami, s keramikou, s papírem, takže bude to taková pestrá všeho chuť. V letošním roce máme takovou novinku, protože letos na dýňování se ozývali rodiče, že by taky chtěli tvořit, takže tu máme i speciální takové malé překvapení pro rodiče, máme stanoviště, kde si budou moct vyrobit taky jednu pěknou věc. A zapojili jste do akce také školy, je to tak? Ano, máme výtvarnou soutěž pro školy, jmenuje se Můj kamarád Večerníček, je to pro žáky mateřských škol a 1. stupně, kde děti kreslí jak existující večerníčky, tak si můžou také vymyslet svůj vlastní večerníček. Máte na výstavě svého favorita?
Já určitě, já miluju teda Pata a Mata, je to určitě tím, protože Neteř má taky tyto postavičky ráda a tak trochu připomínají to, jak my tady vždycky kutíme a tvoříme výstavy. Myslíte si, že to děti zaujme, že ten večerníček je opravdu tím českým fenoménem? Já si myslím, že určitě nejenom děti. Pohrají si tady, jak už jsme měli možnost vidět, také dospělí. Myslím si, že určitě ta výstava není jenom určena dětem, ale všem věkovým generacím. Na výstavu do muzea určitě zavítejte. Kde jinde se totiž můžete stát přímo večerníčkem?